Znám mnoho voličů, kteří dřív volili ODS, zůstaly jim pravicové názory a dneska si nejsou jistí, zda budou volit koalici Spolu, jejich člen je ODS. Moc rád bych s váma o tom debatoval, pokud máte zájem, rád vás navštívím a chci vás přesvědčit, abyste nám znova dali důvěru a znova nám dali hlas.